2/3 živých organismů na Zemi jsou živočichové. Dopady lidské činnosti nás vyvolávají stále větší obavy. Zbude za nějakou dobu pro volně žijící zvířata na světě vůbec nějaké místo? V našich vodách jich zbylo už jen 1%. Naštěstí jsou na světě lidé, jimž se daří volně žijící zvířata chránit. Učí nás, že je možné, abychom s nimi žili vedle sebe v míru. Dala bych svůj život, kdybych mohla zachránit šimpanze v pralese. Volně žijící zvířata nás nepřestávají fascinovat. V současnosti ale každému 4. druhu savců hrozí vyhubení. Člověk je největší predátor v živočišné říši. Pytlačení jim může vynést částku rovnající se jejich příjmu za 40 let. Ve Francii odmítají venkované návrat medvědů do volné přírody. Člověk je současníkem medvěda, ale nikdy nedokázal žít vedle něj. Vždy se ho snažil zničit a na to bychom neměli zapomínat. Ukážeme si, že osud divokých zvířat je plně v našich rukou. Je velice důležité, aby zůstala místa pro volně žijící zvířata, protože člověk bez nich nemůže přežít. A platí to i naopak. Česká televize uvádí francouzský dokumentární cyklus Přežijeme na naší planetě? Natáčení filmu bylo spojeno s kompenzací uhlíkatých emisí. Mají volně žijící zvířata šanci? Část první. Zanechali lidé v dnešním světě volně žijícím zvířatům vůbec nějaké místo? Při hledání odpovědi na tuto otázku jsme nejdříve zamířili do rezervace Pongola v Jihoafrické republice. Před 150 lety byla celá tato oblast královstvím slonů. Potom ale začali být loveni ve velkém, jednak kvůli slonovině, jednak že prý ničí úrodu a přenášejí choroby na hospodářská zvířata. V posledních 10 letech se ale tito velcí chobotnatci začali do rezervace vracet, díky úsilí veterináře a ochránce přírody Heinze Korsa. Byl to můj velký sen, vidět tu opět slony. Díky posledním pokrokům v uspávání zvířat a s pomocí místních majitelů půdy se nám podařilo dostat do rezervace celé 2 rodiny slonů a dát jim k dispozici dostatek prostoru. Pokaždé, když na to pomyslím, tak mi naskočí husí kůže. Je to fakt úžasné. K lepšímu soužití slonů a člověka by měl přispět i jeden technický prostředek. Vysílačka připevněná na obojku zvířete, která umožňuje sledovat jeho pohyb. Nasazení obojku je ale náročná operace, kterou zvládnou jen skutečně zkušení odborníci. Na palubě helikoptéry letí jeden z nich, veterinář Petr Brorhers. Dnes má v úmyslu vyměnit obojek velkému samci. Nejdřív je ale nutné tuto 5tunovou horu masa uspat narkotizační střelou. Když sleduji slona, největšího tvora souše, jak usíná před mýma očima, musím si položit otázku, jestli ještě vůbec existují skutečně volně žijící zvířata. Sloni v této rezervaci jsou pečlivě hlídaní, kontrolovaní a léčení. Kdybychom jim ale tuto péči nevěnovali, zbyli by tu ještě vůbec nějací? Pravděpodobně ne. Muži okamžitě převalili slona na stranu, aby se neudusil. Stříkejte vodu jen na uši, jenom na uši.
V tuto chvíli vypadá velice zranitelný a opravdu mu hrozí velké nebezpečí. Potřebuji nějaký silnější klacek. Tak akorát velký, aby se mu nezavřel chobot. Nemohl by to být tenhle? Není moc velký? Ne, je dobrý. Dejte mu to sem. Ještě jeden, to je on. Trochu delší. Ano, tak je to on. Všimněte si, jak zhluboka dýchá. Zatím je to ještě moc rychle. Asi není úplně uspaný. Proč mu stříkáte vodu na uši? Protože ho tím chladíme. Do boltců proudí velké množství krve, takže když je ochlazujeme, ochladí se velké množství krve a my můžeme předejít přehřátí. V chobotu musí být aspoň 100 000 svalů. Sloní kůže vypadá skoro jako letecká fotografie krajiny. Ty pukliny úplně jako na zemském povrchu. Je to úžasné. No, není to nádhera? Není ta látka, kterou slon dostal, moc nebezpečná a moc koncentrovaná? Je dost koncentrovaná, protože slon váží 5 tun a střela má obsah jen 3 ml, takže musíme použít silnou koncentrovanou látku. Pro člověka může být velmi nebezpečná, jediná kapka vás dokáže zabít. Jediná kapka? Ano. A to může proniknout do krve i přes oči nebo ústní dutinu. Pokud rychle nedostanete antidotum, může být po vás. Vždycky ho máme sebou. Kde ho máte? V kapse. Proč dáváte obojky jen dospělým samcům? Někdy je dáváme i samicím, záleží na okolnostech. Ale samci se často potulují, protože vyhledávají samice, takže by se mohli dostat mimo rezervaci. Tohle nám pomáhá je najít. Pro někoho je obojek možná symbolem zvířete v zajetí, já to ale vidím opačně. Díky němu může zvíře jít téměř kam chce, takže je vlastně svobodné. Toho sledujete každý den? Někdy to není snadné, protože signál může být hodně slabý. Když má novou baterii, tak ho dokážeme najít do vzdálenosti 4 až 5 kilometrů. Je pravda, že sloni mají dlouhou paměť? Úspěch přesídlení slonů na jiné místo závisí na tom, že se budou pamatovat, že jim elektrický ohradník uštědřil silnou ránu. Obyčejně stačí, když jí dostane vůdčí samice, která tuto informaci předá ostatním a ti už to nikdy neskusí. Obojek se mění jednou za 3 roky. Slon teď dostane protilátku, aby se probudil. Musíme rychle pryč. Pokud půjde všechno podle plánu, zvíře se za chvíli probudí. To znamená za 1-2 minuty. Je hrozné pomyšlení, že mrtvý slon má větší cenu než živý. Proč? Za prvé proto, že se znovu oživil obchod se slonovinou. Zejména ale proto, že někteří lovci jsou ochotni zaplatit za ulovení velkého slona velké peníze. Vaším snem je prý odstranit plot, který obklopuje váš park. Samozřejmě, protože naši sloni se stále množí a už tu nemají dost místa.
Proto se o to snažíme. Ono se to už děje v přeshraničním parku ve Svazijsku. Říkáme tomu mírový park. Tam jsou jednotlivé oblasti a rezervace vzájemně propojené koridory. Sloni, kteří tam žijí, se mezi nimi mohou volně pohybovat. Spolupracujete s okolními vesnicemi? Jsou tu kolem nás 3 vesnice. Všechny souhlasili, že umožní volný pohyb slonů. Všichni tu slonům fandí. Dokonce nám nabídli svoje pozemky, které by chtěli k naší rezervaci připojit, aby do nich mohli sloni volně vstupovat. Oni by z toho totiž měli také užitek. Nemáte pro nás nějaký vzkaz týkající se slonů? Všem lidem bych rád vzkázal, že je moc prosím, aby podpořili vytváření útočišť pro slony. Slon je symbolem Afriky a my pro ně potřebujeme prostor a podporu, abychom mohli začít bourat ploty a otevřít koridory, které spojí jednotlivé rezervace. To jim moc pomůže a pomůže to i Africe. Na počátku minulého století žili v Africe 3 miliony slonů, dnes jich zbylo už jen 400 000. Dívejme se však na to pozitivně. Těch 400 000 slonů není zase tak málo. Bude ale nutné, abychom každému nasadili obojek, abychom je zachránili? A nebudeme muset udělat totéž u všech druhů zvířat? Například tigrů je už ve volné přírodě možná méně než 2 500 kusů. V dnešní době je víc velkých kočkovitých šelem v zajetí než v přírodě. V důsledku pytláctví se jejich stav za poslední století snížil o 95% a za to vše je zodpovědný člověk. Vymírání tigrů je především důsledek kácení lesů, neboť tím přicházejí o své životní prostředí. Dalším důvodem je pytlačení, protože na černém trhu mají tygří kůže, zuby, drápy a kosti obrovskou cenu. Od roku 1973 je lov tigrů zakázán. Přes mezinárodní zákaz se ale dál stávají obětí pytláků, neboť za ně dostávají velké sumy peněz. Jen kůže se obchoduje za částky kolem 15 000 euro a to nemluvíme o ostatních částech těla. Pravdou je, že se tygři dnes loví především kvůli pověře, že některé části jejich těla mají léčebnou moc. Zvláště tradiční čínská medicína jim přičítá téměř magické schopnosti. V léčivou sílu tygřího těla věří na světě víc než 1 miliarda lidí. Francouzská Veronique Pesté-Audibertová bojuje v Kambodži za záchranu tigrů už 10 let. Z tygra je dobré úplně všechno. Kousek mozku nebo krve, dokonce i tygří mléko má nějakou léčebnou aplikaci. Využije se každý kousek jeho těla. Tygří zuby se používají u dětí jako lék proti horečce. Takhle se s ním tře o dno nádoby s vodou, kterou nemocné dítě vypije. Tygří kosti se zase používají k léčení revmatismu. Obchodování s jakoukoliv částí tygřího těla je oficiálně zakázáno, ale s vírou v jejich léčivé schopnosti starou tisíce let se těžko bojuje. Překupníci prodávají upytlačené tygry na aukcích, kde jejich ceny stoupají do závratných výšek. Tlak na tento druh nikdy nebyl tak velký. Stav tigrů v Kambodži za necelých 10 let klesl ze 300 na sotva 100 kusů. Při takovém tempu nezbude za 5 let už ani jeden. V provincii Ratanakiri, poblíž hranice s Laosem, přežívají v národním parku Virashe poslední kambodžští tygři. Džungli každý den pročesávají členové ostrahy rezervace, kteří pátrají po pastích kladených pytláky. Veronique je pravidelně doprovází, aby mohla posoudit rozsah pytláckých aktivit. Jsme tu s pracovníky Národního parku Virashe, se kterými úzce spolupracujeme. Zavolali mi, že objevili několik tygřích pastí. Je jich tu opravdu hodně.
Tak tohle je nastražená tygří past. Takových tu zničíme 50 za měsíc. Když vidím tyto pasti, je mi z toho strašně smutno, protože v nich umírají poslední divocí tygři v Kambodži. Celý ten černý obchod s tygry začíná zde, v této džungli. Překupníci obcházejí místní obyvatele a přesvědčují je, aby lovili tygry. Ti jsou většinou v takové nouzi, že je pro ně těžké nabídce odolat. Společnost na ochranu tygrů, kterou Veronik založila, sídlí v této malé vesničce s 200 obyvatel. Jejich životní standard je velice nízký. Prostředky k obživě získávají pouze z lovu a z malých políček. Jsou nesmírně chudí. Žijí za $200 na rok. Pytlačení jim může vynést částku rovnající se jejich příjmu za 40 let. Na tom je černý obchod s tygry založen, na extrémní chudobě. Těžko se odolává částce rovnající se příjmu za 40 let, když musíte živit rodinu. A to překupníci moc dobře vědí. Kilogram tygřích kostí stojí na černém trhu 350 €. Celé zvíře může mít cenu zhruba 100 000 €. Tygři ale nejsou jedinými oběťmi pytláků. Ilegální obchod s divokými zvířaty je na celosvětové úrovni obrovský biznis s obratem odhadovaným na $20 miliard ročně. Pro boj proti mezinárodnímu černému obchodu vytvořily kambodžské úřady zásahovou jednotku, která křižuje celou zemí a pátrá po překupnících. Za 7 let své existence jsme zachránili život téměř 35 000 zvířat. Zásahová jednotka nikam nejezdí náhodně. Má síť informátorů, kteří okamžitě hlásí, když se někde objeví překupníci. Zvířata jsme objevili uvnitř autobusu mezi cestujícími. Mají v taškách schované luskouny. S těmito neškodnými zvířaty se v poslední době hodně obchoduje, takže začínají být stále vzácnější. Převážejí je na ledu, proto jsou velice klidní. A i když uhynou, jejich maso aspoň zůstane čerstvé. Dovážejí je do restaurací na jídlo. Dnes v noci je vypustíme na svobodu. Možná to nepřežijí, ale aspoň dostanou druhou šanci. Mnoho zvířat už žádnou druhou šanci nedostane. Některá osiřela tak záhy, že už není možné je vypustit do volné přírody, protože je matky nestihly naučit, jak v ní přežít. Jsou odsouzena strávit zbytek svého života za mřížemi. Pytlačení sužuje také sousední Thajsko. 200 kilometrů od Bangkoku leží buddhistický klášter, jehož mniši chovají tygry, kteří zde žijí téměř svobodně. Všechno začalo v roce 1999, kdy představitel kláštera Praha-Chan přivedl do kláštera zraněné tygří mládě, jehož matku zabili pytláci. Brzy je následovala další. Nejdřív byli 3, potom 4, 5 a brzy na to 6. Přicházeli ze všech stran. Nosili nám je i rolníci. V roce 2000 jsme už měli 8 tygřích mláďat. Pro buddhisty je soucit základem jejich učení. Tygr je navíc uctívané zvíře. Jak víte, my buddhisté věříme v reinkarnaci. Tito tygři jsou mi tak blízcí, že si často říkám, že by mohli být mými dětmi nebo vnoučaty. V některém mém minulém životě museli být součástí mojí rodiny. Dnes do kláštera přichází víc tygřat než nových mnichů. První generaci tygrů zachráněných před pytláky se narodila mláďata, která jsou nyní už dospělá. Vypustit je do volné přírody ale není možné, protože jsou zvyklá na kontakt s člověkem. Tygr ale zůstává šelmou a jeho instinkt se může kdykoliv probudit. Aby tomu mniši předešli, svérázně jim upravili jídelníček a dávají jim vařená kuřata, což by prý mělo utlumit chuť po krvi. Tento podivuhodný příběh se rozšířil daleko za hranice Thajska.
Dnes přichází do tygřího kláštera víc než 300 turistů denně. Za $10 se mohou vyfotit, jak hladí tyto velké kočky. Je to mizivá suma ve srovnání s rizikem, kterému čelí, protože v každém tygrovi stále zůstává šelma, která se kdykoliv může na člověka vrhnout. Co by se s nimi stalo, kdyby došlo k nějakému incidentu? Představitel kláštera Prahačan počítá s vytvořením chráněné oblasti, kde by tygři mohli volně žít. Slíbil jsem jim, že jejich děti a jejich vnoučata se jednoho dne vrátí zpátky do přírody. K tomu ale potřebujeme spoustu peněz a spoustu dárců. Musí proto hodně pracovat, aby se mohli vrátit do džungle. Často jim to šeptám do ucha. Pořád jim opakuji, pracuj, pracuj, pracuj. Když nebudeš pracovat, nebudou žádné peníze a žádná kuřata. Když se na klášter snáší noc, mniši se vracejí ke svým modlitbám a tygři do klecí. Obraz tygra dnes vypadá lépe na bankovkách než ve volné přírodě a bude to ještě horší. V Číně v oficiální snaze zabránit vyhynutí těchto velkých šelem vytvořili několik chovných stanic. Kromě tygrů se tu starají i o medvědy. Působí jako zoologické stanice, které jsou určeny k rozmnožování druhů ohrožených vyhynutím. Ve skutečnosti ale slouží také ke komerčním účelům. Jejich cílem je získat co nejlevněji tygry pro potřeby tradiční medicíny. V současnosti je za těchto podmínek chováno 5 000 tygrů. V roce 2020 by jich mělo být až 20 000. Představa, že budoucnost tygrů závisí na komerčním chovu v zajetí, je děsivá a možná i trochu směšná. Jsme na mysu Dobré naděje, mýtickém místě pro všechny námořníky. Skály tu obrušují prudké větry a mořské proudy, okolní moře kypí životem. Na tomto přitažlivém místě se usídlili lidé a v okolí rybářských přístavů, jako je Hout Bay, vyrostla řada měst. Na zdejším pobřeží a blízkých ostrovech kdysi žily obrovské kolonie lachtanů jihoafrických. Ještě před 400 lety jich tu byly miliony. Nyní jich zbylo jen několik tisíc. Ostatní se stali oběťmi lovu a, jak uvidíme později, nadměrného rybolovu. François Igo zasvětil jejich záchraně celý svůj život. Je to úžasný muž. Každý den, bez ohledu na počasí, se vydává na moře a pluje k tomuto skalnatému ostrůvku, kde našli útočiště poslední lachtani. François chodí mezi ně a stará se o hladovějící nebo zraněné jedince. Jste prý rozlobený muž, můžete mi říci proč? Začal jsem s tím v roce 1999. Za tu dobu jsem zjistil, že každý rok tu do konce zimy jeden ze 2 lachtanů umře. Kromě rybolovu, který jim bere potravu, takže umírají hlady, je rybáři chytají do sítí, ve kterých se utopí. A dokonce je pronásleduje i naše vláda. Tyto skály tvoří 1% jejich původního životního prostředí. Na zbylých 99% vyhynuli. Zbylo jim jen 1% životního prostředí? Ano, a proto jsem tak naštvaný. Protože pro ně máme u našich břehů několik vodních ostrovů, ze kterých je ale vyhnali. Kdybyste byl lachtan žijící v Jihoafrické republice, tak jednoduše nemáte nejmenší šanci. To je přece strašné. Přitom tato zvířata přináší místním lidem příjem a práci. Jen tato malá kolonie vydělá obyvatelům Hout Bay každý rok 53 milionů. Díky nim se zde zvedají ceny nemovitostí, je tu nízká kriminalita a přitom pro ně nikdo nic nedělá. Já jsem jediný člověk z celé této země, kdo se jim snaží pomoct. Zajímáme se o slony a lvy, proč ne o lachtany? Nevím. Na lachtany si jezdí podívat víc lidí, než na jakékoliv jiné zvíře v Africe. Jen na tuhletu kolonii se každý rok přijede podívat 400 000 lidí. Kdyby jim vláda umožnila usídlit se na jiných ostrovech, máme jich tady 36, tak bychom měli tuhle skálu plus 36 ostrovů. To by znamenalo miliony turistů, kteří by se jezdili dívat na lachtany. Miliony turistů.
Lidé už nenosí lachtaní kožešiny, lachtani se nedají jíst. Proč je tedy pytláci stále loví? Pytláci je dodnes loví ve velkém. Problém je především v tom, že v našich vodách jich zbylo už jen 1%. 1%? Ze všech lachtanů zbylo jen 1%? Zbytek je v Namíbii. Tam se lachtani zabíjejí pro komerční účely. Lov lachtanů je tam druhý největší na světě a lov lachtaních mláďat dokonce první na světě. Tyto skály u Hout Bay tvoří nejisté útočiště, ve kterém stále ještě žije několik lachtanů jihoafrických. Zatímco jejich lov je v Jihoafrické republice oficiálně zakázaný, v sousední Namíbii, jen asi 1000 kilometrů na sever odtud, jsou masakry lachtanů legální. Jedna z největších kolonií lachtanů je na pobřeží Namíbie. Přestože žijí mírumilovně vedle člověka, každý rok jsou zde barbarsky ubity tisíce lachtaních mláďat. Nejdřív jsou oddělena od matek a shromážděna na pláži tak, aby nemohla uniknout do moře. Poté je lovci ubijí palicemi. Vláda každoročně povoluje ulovit 80 000 mláďat lachtana jihoafrického a 6 000 dospělých samců, přestože jsou celosvětově chráněni jako ohrožená zvířata. Z těl se připravuje žrádlo pro psy, krmná moučka pro kuřata, penisy se vyvážejí do Číny, kde se jich vysoce cení pro údajné léčivé schopnosti, a kůže se využije v oděvním průmyslu. Výtěžek toho všeho ale není nijak velký a sám o sobě barbarské vraždění určitě neospravedlňuje. Hlavní důvod je jiný. Tito mořští savci údajně sežerou příliš mnoho ryb a proto jich na místní rybáře zbývá málo. Vědecké studie ale ukazují pravý opak. Úbytek ryb způsobil především nadměrný rybolov. Pro vládu je ale jednodušší svést vinu na zvířata, než prověřovat způsoby lovu rybářů. Vrátili jsme se za Françoisem Higuem do Hout Bay. Toto město kdysi bývalo jedním z nejrušnějších rybářských přístavů v oblasti. V důsledku bezohledného rybolovu tu už ale skoro žádné ryby nejsou, rybáři nemají práci a lodě zůstávají v přístavu. Lachtan jihoafrický, obviňovaný z krádeží ryb, za tuto situaci nemůže. Jsme za ní odpovědní my, lidé. Co je ale horší, podle odborníků organizace FAO budou do roku 2050 všechna moře a oceány prázdné. Pokud svět neudělá nic proti nadměrnému rybolovu, rybáři nebudou mít co chytat. François Higo postavil v přístavu útulek nazvaný Lachtaní pohotovost. S pomocí manželky tu ošetřuje mláďata, která zachránil. Za 8 let jich už bylo téměř 5 000. Je to nekonečný boj. François dělá všechno sám. Krmí mláďata, mazlí se s nimi, je jako jejich matka. Jsou to dojímavé momenty. Dokonce vyvinul pro mláďata speciální mléko obsahující rybí maso, tuk, vitamíny a minerální látky. Také způsob krmení je jeho vynález, protože malí lachtani neumí pít z láhve. Péče o ně je časově velice náročná. 25 mláďat krmí 9 hodin a tak přes nezměrné úsilí a nadšení už další sirotky do své péče vzít nemůže. Bojujete za záchranu lachtanů jihoafrických, není ale ten boj už prohraný? Máte pravdu. Tato bitva už je víceméně prohraná. Čím víc lidí proniká do všech koutů planety, tím méně původní přírody zbývá. Takhle to dopadlo na souši. Já se pouze snažím. Doufám, že když ukážu lidem další ohrožený druh, tak snad aspoň ničení přírody, kterého se dopouštíme,
zpomalíme. Co mi dává naději, je skutečnost, že Lachtani byli ve 20. století už skoro vyhubeni. Přesto se jim podařilo přežít. Ne díky legislativě, ani kvůli vládním nařízením nebo nadacím nebo ochraně zvířat. Lachtani přežili proto, že si našli nová útočiště a já doufám, že v tom budou pokračovat. Přestaň se mnou prát. Slyšíš? Přestaň se mnou prát. Lachtani jihoafričtí nejsou veřejnosti tak známí, nejsou tak roztomilí a média jim nevěnují tolik pozornosti. François proto bojuje sám, obklopen netečností okolí. Sledují nás. O tohohle jsem se staral, když byl ještě škvrně. O toho tam dole. Tato práce dává vašemu životu smysl. Dává vám ještě něco jiného? Na přírodě je nejkrásnější, že cokoliv je dáte, to vám 10násobně vrátí. Viděl jsem už tolik smrti, ale jejich smrt mi dává sílu. Měl jsem Lachtany, které přejeli autem, mlátili tyčí do hlavy, se zlomenými čenichy a oni přišli ke mně a umřeli. Když jste s nimi v okamžiku smrti, tak vám to dá sílu, abyste o to víc pomáhali dalšímu, kterého najdete. Vidíte, co dělá? Chce trochu pozornosti, chce trochu lásky. Vidíte, jak se mu to líbí? Vůbec nechápu, proč se jim říká divoká zvířata. Jsou velmi společenští. Vidíte, jak spolu komunikujeme? To je úplně normální komunikace. Jakmile přestaneme vidět ve zvířatech nepřátele, jakmile se k nim dostaneme tak blízko, abychom mohli cítit, že trpí a milují stejně jako my, potom se podle mého názoru staneme lepšími lidmi. Má-li François zachránit Lachtany u mysu Dobré naděje, potřebuje naši pomoc, protože sám je proti pytlákům a rybářskému průmyslu bezmocný. V soudobém světě potřebujeme příklady, potřebujeme vůdce, osoby, které jsou v kontaktu s přírodou a pomáhají šířit humanistický názor na svět. Měl jsem to štěstí, že jsem se v Londýně setkal s Jane Goodalovou, ženou, která výrazně ovlivnila můj život. Brzy pochopíte proč. Dobrý den, paní Goodalová. Člověk se s idolem svého mládí nepotkává každý den. Jste autorkou nejdelšího výzkumu zvířat, jaký kdy byl proveden. Co jste se při něm naučila o šimpanzech a především o lidech jako takových? Asi to nejdůležitější, co jsem se naučila, bylo poznání, že my lidé jsme strašně arrogantní. Myslíme si, že jsme jiní a především mnohem lepší než zvířata. Protože jsou nám šimpanzi ze všech živočichů nejbližší, pomáhají nám pochopit, že nejsme jediní tvorové na této planetě, kteří mají osobnost, mozek schopný racionálního myšlení a především, kteří mají emoce. Jane Goodalová je první žena, která zasvětila 50 let svého života studiu a ochraně jednoho živočišného druhu v jeho přirozeném prostředí. V červenci roku 1960 se jako 26letá vydala do pralesa Gombe v Tanzánii, aby mohla trávit čas v těsné blízkosti našich nejbližších příbuzných šimpanzů, kteří s námi mají 99% genů společných. Po 16 měsících a tisících pokusů o přiblížení nakonec tito lidoopy přítomnost Jane přijali. Jaký největší objev o šimpanzech jste učinila? Už na počátku mé práce to bylo zjištění, že šimpanzi používají a vyrábějí nástroje. Podle tehdejšího tvrzení jsou toho schopni pouze lidé. Pak to bylo poznání, že mají emoce, že cítí štěstí, smutek a strach, že dokáží projevit jeden druhému lásku nebo soucit. A nakonec to bylo také poznání jejich temné stránky, protože jsou schopni násilí a vedou proti sobě primitivní války, jedna tlupa proti druhé. Na druhé straně umí vyjádřit všechny projevy lásky, soucitu a altruismu. Můžete třeba vidět něžnost, s níž se matka stará o dítě. Pamatuji si na jeden z mých emotivních okamžiků, kdy Flo, to už byla stará samice, dovolila svému malému synovi Flintovi, aby šel ke mně. A on se na mě podíval těma svýma velkýma očima a sáhl mi na nos. Tehdy jsem si uvědomila, jak velkou důvěru ke mně má.
V roce 1960 žil v Africe 1 milion šimpanzů. Dnes je jich necelých 100 000, tedy méně než 10%. Hlavním důvodem jejich mizení je kácení lesů a pytlačení. Jak se dá vysvětlit místním lidem, kteří žijí ve stejné oblasti jako tato zvířata a sami mají velice těžký život, že je třeba respektovat přírodu? Asi před 16 lety jsem si poprvé uvědomila rozsah tohoto problému. Všude kolem naší malé rezervace, ve které jsem studovala šimpanze, byly vykácené stromy. Letěli jsme malým letadlem a já jsem viděla, že všude žije víc lidí, než dokáže půda uživit, že jsou velice chudí. Uvědomila jsem si, že jediná naděje na záchranu posledních šimpanzů ve volné přírodě spočívá v prosazování zásad udržitelného rozvoje. Připravili jsme proto program Takary, který je založen na sázení nových stromů a takovém způsobu hospodaření, aby se země za 2 roky vzpamatovala. Ženám poskytujeme malé částky, aby mohly začít nějaké projekty, a dívkám platíme školné, protože když budou mít ve společnosti lepší postavení, budou mít méně početné rodiny, jak je tomu všude ve světě. Je to řešení platné všude, protože pomáhá lidem žít lepší život a pochopit všechny souvislosti, aby si sami chtěli chránit své životní prostředí. Protože to je také jejich budoucnost. Můžete nám něco říct o programu Kořeny a výhonky, který prosazujete? Název Kořeny a výhonky je symbolický. Kořeny tvoří pevný základ podzemí, výhonky vypadají, že jsou slabé, ale když jdou za sluncem, dokáží proniknout cihlovou zdí. Zeď představuje všechny ty problémy, které dnes na této planetě máme. 100 000 mladých lidí na celém světě dokáží touto zdí proniknout a udělat svět lepší pro všechno živé. Dala bych svůj život, kdybych mohla zachránit šimpanze v pralese. Ale když nevychováme novou generaci, aby byli lepšími hospodáři, než jsme byli my, tak by to bylo k ničemu. Proto je tento program zaměřený na mládež, od předškoláků po univerzitní studenty. Jaké máte pocity, když se vracíte do Gombe navštívit šimpanze, které jste tolik let studovala a s kterými jste se spřátelila? Když přijedu do Gombe, tak především cítím, jak se znovu nabíjím duchovní energií. Stačí jen být v pralese, chodit po kopcích, sedět u vodopádu. Po tom bláznění ve světě tam venku najednou cítíte klid a mír. A potom tu jsou stále ještě šimpanzi, které jsem znala, když jsem byla v Gombe. Pořád tu mají rodiny, které chodí po horách. Jsou tu šimpanzi, které jsem znala ještě jako mláďata. Je to jako když se potkáte se starými přáteli. Teď bych vás rád poprosil, abychom se rozloučili jako šimpanzi. Děkuji. Děkuji, že jste nám věnovala svůj čas. Mám vás rád. Jak říká Jane Goodalová, když otevřeme své srdce zvířatům, otevíráme ho i lidem. A na její tváři je to vidět. Pojďme tedy hovořit o lidech. Letíme nad Svazijským královstvím, vnitrozemským státem v Jižní Africe. Podívejte se na ta krásná pole. Vypadají jako tahy malířským štětcem. Za touto krásnou scenérií se ale skrývá smutná realita. AIDS. Průměrná délka života je tu nejnižší na světě. 33 let. Ano, slyšeli jste správně. 33 let. 42% obyvatel Svazijska je HIV pozitivní. Je tu velké množství osiřelých dětí, které se musí starat sami o sebe a nemohou chodit do školy. Co se s touto zemí stane, až počet úmrtí převýší počet nově narozených? Je zřejmé, že potřebuje mezinárodní pomoc. V
této neutěšené situaci září paprsek naděje. Obyvatelé Svazijska mohou připravit budoucnost pro své děti budováním hospodářství založeném na ochraně přírody, podobně jako to dělají v Jihoafrické republice. Nyní se podíváme do provincie KwaZulu-Natal a budeme hledat bílé nosorožce. Bílí jsou ovšem jen podle jména. Správně jsou tuponosí nebo též širokohubí, protože mají širší tlamu než jejich černí příbuzní. Za svůj název vděčí omylu, který vznikl záměnou bůrského vejde, což znamená široký, a anglického white, tedy bílý. Toto mírumilovné zvíře představuje pro lovce snadný cíl. Za to, že ho dnes stále ještě můžeme spatřit ve volné přírodě, vděčíme tomu, že před 100 lety byla zde v Umfolozi vyhlášena první africká rezervace. V té době tu žilo jen 20 nosorožců tuponosích. Všichni byli přesvědčeni, že brzy zmizí docela. Potom se ale stalo něco nečekaného. Nosorožci přežili a začali se rozmnožovat. Šlo o jedinečný úspěch muže, který zasvětil záchraně tohoto druhu celý svůj život. Sedím tu s Ianem Playerem. Jste pro mě jeden z hrdinů ochrany přírody. Jak se vám podařilo zachránit nosorožce tuponosého? Když jsem sem přišel, poprvé v životě jsem viděl bílého nosorožce. Připadal mi jako pravěké zvíře. Okamžitě jsem si ho zamiloval. Byl pro mě jako můj vlastní bratr. Zahájil jsem pátrání a zjistil jsem, že se jich tu nachází velice málo, zatímco v minulosti se jich na území od kapského města po Zambezi proháněli 100 000. Lidi je lovili kvůli rohům a kvůli kůži. Tváří v tvář hrozbě vyhynutí začal Ian Player v Umfolozi bojovat o to, aby si zdejší rezervace zachovala svůj statut, protože místní farmáři požadovali jeho změnu. Tak dosáhl svého prvního vítězství. Stal se jedním z průkopníků ochrany zvířat. Vypracoval nové metody uspávání, odchytu a přepravy zvířat, což u dvoutunového nosorožce není nic snadného. Podařilo se mu něco, co bylo v té době považováno za nemožné. Přepravit živé nosorožce do oblastí, kde byli vyhubeni. Za 50 let bylo tímto způsobem transportováno víc než 4 000 kusů. Nosorožci tuponosí na celém světě jsou dnes v podstatě potomky jedinců pocházejících z rezervace Umfolozi. Měl jste prý přítele z kmene Zulu, který sehrál ve vašem životě důležitou roli. Byl to velmi ušlechtilý člověk. Jmenoval se Makwubu Ntombela. To on mě učil. I když neuměl číst ani psát, o savaně věděl všechno. Učil jsem se od něj, jak stopovat zvířata, jak rozpoznat jednotlivé ptáky, když procházíte bušem. Když ptáci, jako jsou třeba klubáci, které normálně nebylo vidět, najednou vzlétli, tak jste věděli, že poblíž stojí nosorožec. To je jazyk savany. A to všechno mě naučil. Jak se k vám lidé chovali, když jste začínal se záchranou nosorožců? Měli jsme mnoho nepřátel. Zvláště pastevci dobytka nás neměli rádi. Mnohokrát po nás stříleli. A dnes tu mají ranče s divokou zvěří, kam jezdí spousty turistů, na kterých vydělávají. Jihoafričané pochopili ekonomický přínos ochrany přírody a stali se nejlepšími odborníky na odchyt a přepravu velkých savců na světě. Pracovníci rezervace kráčející ve stopách Iana Playera se nyní chystají chytit tohoto 6letého samce přímo před našima očima. K dispozici mají ty nejmodernější prostředky. Zvířata už neuspávají střelami z automobilů nebo dokonce po pěším přesunu, jak se to dělalo před 50 lety, ale z helikoptéry. Členové týmu musí počkat půl hodiny, než začne anestetikum plně působit, až potom mohou jít do akce. Do jedné z afrických rezervací se převáží další nosorožec z Umfolozi. Divoká zvířata už nejsou taková, jaká bývala. Nosorožec dostává pro identifikaci do rohu elektronický čip. Teď už bude mít svůj vlastní čárový kód. Když jsem prováděl první sčítání ze vzduchu,
Napočítal jsem 437 bílých nosorožců. Dnes je jich 12 000 a všichni pocházejí odtud. To je obrovský úspěch. Přesně takové úspěchy potřebujeme, protože všichni ochránci zvířat tvrdili, že je to beznadějné, že se s tím nedá nic dělat, že jsme to prohráli. Ne. Když bojujete, tak vyhrajete. Splnil jsem svou povinnost vůči nosorožcům, splnil jsem svou povinnost vůči Bohu, splnil jsem svou povinnost vůči rezervacím, splnil jsem svou povinnost vůči vám, protože jste tu dnes mohl vidět nosorožce. Mockrát vám děkuji za skutečně jedinečný zážitek. Úsilí za záchranu divokých zvířat vyneslo Ianu Playerovi uznání po celém světě. Díky jeho vůli, sebevědomí a odhodlání dnes už nemusíme nosorožce tuponosého považovat za ohrožený druh. V Jihoafrické republice si můžete koupit vlastní rezervaci a dokonce si vybrat zvířata, která v ní chcete mít. Neuvěřitelné. Kupte si pár nosorožců, stádo antilop nebo proč ne několik žiraf. Stačí jen zajít na aukci, jako se koná zde v Lefalale, na severu země. Na dnešní dražbě máme 84 položek, které obsahují celkem asi 320 zvířat. Něco přes 10 druhů. Většinu účastníků dražby tvoří majitelé soukromých rezervací, kteří by rádi získali několik nových zvířat. Přímorožci jsou vždy moc krásní a zajímaví. Teď mě ale víc zajímají zebry nebo žirafy. Zajímáme se o impaly kvůli chovu. Dnes kupci v Lefalale kupovali žirafy za 2000 euro, zebry za 600 euro a impaly za 500 euro. Tímto způsobem se do soukromých rančů prodá asi 20 000 zvířat ročně. Nacházíme se ve Waterbergu na severovýchodě Jihoafrické republiky, kde můžete najít nejkrásnější soukromé rezervace v zemi. Alessandro Balestri je italský obchodník. Jeho rezervace má rozlohu víc než 5500 hektarů. Žije na nich 1000 až 1200 zvířat. Zebry, žirafy a dokonce i nosorožci, které koupil na aukci. Okamžitě se do toho zamilujete. Okamžitě vás to chytne. Připadáte si jako dítě, které vidí nosorožce a hned ho chce mít. Opravdu si ho můžu koupit? Opravdu si ho můžu vzít domů? Alessandro má na pozemku několik nosorožců. Po nějaké hodině hledání, při kterém mu pomáhají jeho zaměstnanci, má příležitost vychutnat si tyto vzácné chvíle. Pokaždé, když je vidíte, je to úplně jiné. Vždy před sebou máte úplně jiný obraz. Tento samec je jeden z největších, jaké tu máme. Má roh dlouhý asi 90 cm a u nás v Jihoafrické republice mluvíme o velkém samci, když má roh 76 až 80 cm. Je to opravdu velký kus, jeden z největších v celé oblasti. Tento nosorožec má cenu asi 100 000 euro. Divoká zvířata proto představují majetek, který vyžaduje každodenní péči. Quintus je vedoucím pracovní skupiny, která se o zvířata v rezervaci stará. Dnes ráno kontroluje její nejdůležitější zařízení – plot. Jezdím na kontrolu jednou týdně. Okolo celého pozemku to dělá asi 42 kilometrů. Údržba plotu je velmi důležitá, protože zadržuje zvířata na místě a chrání je.
Jako téměř všichni milionáři, kteří si splnili svůj sen, se i Alessandro snaží svou rezervaci prodat. Obrátil se proto na nejprestižnější agenturu v zemi. Nyní je potřeba zjistit, co všechno bude cena zahrnovat. Tento ranč půjde do nabídky s cenou 80 milionů randů. Částka se skládá především z hodnoty půdy. Hektar má cenu 12 000 randů, takže jen za půdu to dělá asi 60 milionů. Zbytek připadá na zvířata. Zvířata v rezervaci mají hodnotu asi 4,5 milionu randů. A k tomu připočítáme dopravní prostředky a budovy, tedy cenu, za kterou by se daly postavit. Kupec této nemovitosti musí být zapálený pro věc, protože by se měl vyznat v péči o zvířata, měl by milovat život v divočině a měl by milovat přírodu. Musí to být kupec, který tohle všechno splňuje. Bez této klientely by většina místních zvířat pravděpodobně časem zmizela. Z života ve volné přírodě se stal předmět trhu. Nijak mě nepřekvapuje, že to je cena, kterou musíme platit za záchranu divoké zvěře. Stejně jako při natáčení ostatních dílů našeho seriálu jsme se i tentokrát snažili o takzvanou kompenzaci uhlíkatých emisí. Co to znamená? Během natáčení tohoto cyklu se při letech helikoptér a letadel uvolnilo do atmosféry 64 tun oxidu uhličitého, skleníkového plynu, který přispívá ke globálnímu oteplování. V souladu se svým přesvědčením jsme se rozhodli kompenzovat toto znečištění spoluprací na projektu Akce Uhlík, francouzské agentury pro životní prostředí a energii. Pomáhali jsme francouzské nevládní organizaci Pro Natura, působící v Senegalu, kde prosazuje nahrazení palivového dřeva, které tvoří 90% energetických zdrojů v Africe, takzvaným zeleným dřevěným uhlím. To se vyrábí z rostlinných a zemědělských zbytků. Ty se pomalu spálí a připraví se z nich brikety se stejnými vlastnostmi, jako má dřevěné uhlí. Náklady na tento ekologický způsob vaření jsou poloviční a metoda pomáhá bránit odlesňování. Každý rok se tak vypustí do atmosféry o 2000 tun oxidu uhličitého méně. Bojujeme proti globálnímu oteplování, protože jsme přesvědčeni, že je to velice důležité.